Vážení občané, vážení soudruzi, vážené soudružky. Dneska se bohužel musím vyjádřit k velice nepříjemné a naprosto nepřijatelné situaci. Jedná se o smrt váženého soudruha a straníka Petra Zednáře. Tento naprosto loajální člověk dnes zemřel jen a pouze kvůli naprosté ignoraci soudruhů, a vlastně ani ne soudruhů, ale naprostých nesoudruhů, disidentů a lidí, které nezajímá naše Československá socialistická republika. Naše socialistická vlast chce prosperovat a chcou ji pouze vidět v plamenech chaosu. Dnes jsem vyhlásil stanné právo v kraji Olomouc, abychom těmto živlům a nepříjemným lidem zabránili. Společně. Proto prosím, jak už bylo vyhlášeno v písemné formě, aby se olomoucký lid a lid celé socialistické republiky spojil a společně těmto živlům zabránil. Myslím si, že takovéto lidi tu nechce nikdo z nás. Nechci, aby se občané museli bát o svůj život na ulici, aby museli doprovázet svoje děti do školy, do školky a bát se, že je někdo přepadne. Toto nechci. Myslím si, že tomuto můžeme zabránit společně. Stanné právo je samozřejmě velice nepříjemné. Chápu vás, slyším vás, ale je to nutností. Veřejná bezpečnost nebojuje proti lidu, ale pro lid. Za lid, za socialistickou republiku, za vlast, za socialismus. Proti právě těmto živlům, které zabíjí vážené soudruhy a vážené občany. Já doufám, že stanné právo chápete a že se můžeme sejít všichni, jak straníci, tak občané, tak všichni soudruzi, soudružky, všichni proletariáti československých zemí na pohřbu soudruha Zednáře 10.2.1989 u Olomouckého kostela. Děkuji vám, že posloucháte toto vysílání. Omlouvám se opět za stanné právo, ale považuji to a vidím to jako nutnost pro budoucí blaho. Za vlast, za socialismus.